Jaya Nityananda. Jaya Jaya Shri Chaitanya Jaya Nityananda. Jaya Advaita Chandra Jaya Gaura Bhakta Vrinda. Jaya Advaita Chandra Jaya Gaura. Jaya Jaya Shri Chaitanya Jaya Nityananda. Jaya Jaya Shri Chaitanya Jaya. Jaya Advaita Chandra Jaya Gaura Bhakta Vrinda. Jaya Advaita Chandra. We are reading from the Chaitanya Charitamrita Adi Lila, chapter 11, the expansions of Lord Nityananda. Čteme ze Šri Chaitanya Charitamrity Adi kapitola 11. Expanze Pána Nityanandy. As the branches and sub-branches of Lord Chaitanya Mahaprabhu were described in the 10th chapter, in the 11th chapter, the branches and sub-branches of Sri Nityananda Prabhu are similarly listed. Podobně jako byly v 10. kapitole popsány hlavní a vedlejší větve Pána Chaitanya Mahaprabhu, jsou v této kapitole popsány hlavní a vedlejší větve Šri Nityanandy Prabhu. Please repeat. Prosím, opakujte. Nityananda Padamboja. Nityananda Padamboja. Prinjam Prema Madhumadan. Pringam Prema Madhumadan. Natvakilante Shamukyam. Natvakilante Shamukyam. Likyante Katachinmaya. Likyante Katachinmaya. Nityananda Padamboja. Nityananda Padamboja. Prinjam Prema Madhumadan. Pringam Prema Madhumadan. Natvakilante Shamukyam. Natvakilante Shamukyam. Likyante Katachinmaya. Likyante Katachinmaya. Nityananda Padamboja. Nityananda Padamboja. Prinjam Prema Madhumadan. Pringam Prema Madhumadan. Natvakilante Shamukyam. Natvakilante Shamukyam. Likyante Katachinmaya. Nityananda Padamboja. Nityananda Padamboja. Madhumadan. Pringam Prema Madhumadan. Natvakilante Shamukyam. Natvakilante Shamukyam. Likyante Katachinmaya. Nityananda Padamboja. Nityananda Padamboja. Pringam Prema Madhumadan. Pringam Prema Madhumadan. Natvakilante Shamukyam. Natvakilante Shamukyam. Likyante Katachinmaya. Likyante Katachinmaya. Nityananda Padamboja. Nityananda Padamboja. Pringam Prema Madhumadan. Pringam Prema Madhumadan. Natvakilante Shamukyam. Natvakilante Shamukyam. Likyante Katachinmaya. Likyante Katachinmaya. Nityananda Padamboja. Pringam Prema Madhumadan. Natvakilante Shamukyam. Likyante Katachinmaya. Nityananda. Nityananda. Pána Šri Nityananda. Pada Amboja. Padamboja. Lotosové nohy. Pringam. Čmeláce. Prema. Lásky k Bohu. Madhu. Medem. Unmadan. Šílení. Natva. Poklonit se. Akilán. Jim všem. Teshu. Z nich. Mukhya. Hlavní. Likyante. Popsáno.
Katičit, Katichit, několik z nich, několik z nich. Maya, Maya. mnou. After offering my obeisance to all the devotees of Sri Nityananda Prabhu who are like bumblebees collecting honey from his lotus feet, I shall try to describe those who are the most prominent. Poté, co se pokloním všem oddaným Šri Nityanandy, kteří jsou jako čmeláci sbírající med z jeho lotosových nohou, pokusím se popsat ty nejvýznačnější. So, text 2. Jaya Jaya Mahaprabhu Sri Krishna Chaitanya Tanarasana Sharana Shitaye Sedanya. All glories to Sri Chaitanya Mahaprabhu. Anyone who has taken shelter at his lotus feet is glorious. Sláva Šri Chaitanovi Mahaprabhu. Slavní jsou všichni, kdo vyhledali útočiště u jeho lotosových nohou. Jaya Jaya Shri Advaita Jaya Nityananda Jaya Jaya Mahaprabhu Sarva Bhakta Vrinda. All glories to Shri Advaita Nityananda Prabhu and all the devotees of Lord Chaitanya Mahaprabhu. Sláva Šri Advaitovi Prabhuovi, Nityanandovi Prabhuovi a všem oddaným Pána Chaitanya Mahaprabhu. Tasya Shri Krishna Chaitanya Sat Premara Sakina Urtva Sakam Vadutendo Sakarupam Kananama. Sri Chaitanya Mahaprabhu is the topmost branch of the indestructible tree of the eternal love of God. Sri Chaitanya Mahaprabhu, I offer my respectful obeisance to all the sub-branches of the topmost branch. Šri Nityananda Prabhu je nejvyšší větví nezničitelného stromu věčné lásky k Bohu. Šri Krishna Chaitanya Mahaprabhu. S úctou se kláním všem vedlejším větvím, které z této nejvyšší větve vyrůstají. Sri Nityananda Vriksha Skanda Gautara Tate Janmila Saka Prasaka Vistara. Sri Nityananda Prabhu is an extremely heavy branch of the Sri Chaitanya tree. From that branch grown many branches and sub-branches. Šri Nityananda Prabhu je výjimečně těžkou větví stromu Šri Chaitanya. Z této větve roste mnoho dalších větví, hlavních i vedlejších. Malakare Chachale Bhade Sakagane Prema Fula Fale Bhatri Chaila Bhuvana. Watered by the desire of Sri Chaitanya Mahaprabhu, these branches and sub-branches have grown unlimitedly and covered the entire world with fruits and flowers. Zalévané vodou přání Šri Chaitanya Mahaprabhu se tyto větve a jejich odnože neomezeně rozrůstají a svými plody a květy pokryly celý svět. Asankyananta Gana Kekaru Kanana Apana Suditikai Mukhya Jana. These branches and sub-branches of the devotees are innumerable and unlimited. Who could count them? For my personal purification, I shall try to enumerate only the most prominent among them. Tyto větve oddaných jsou spolu se svými odnožemi nesčetné a neomezené. Kdo je může spočítat? Pro své vlastní očištění se pokusím vyjmenovat jen ty nejpřednější z nich. No, text 7. Asankyananta Gana Kekaru Kanana Apana Saditekai Mukhya Jana. These branches and sub-branches of the devotees are innumerable and unlimited. Who could count them? For my personal purification, I shall try to enumerate only the most prominent among them. Tyto větve oddaných jsou spolu se svými odnožemi nesčetné a neomezené. Může spočítat. Pro své vlastní očištění se pokusím vyjmenovat jen ty nejpřednější z nich. Purport. One should not write books or essays on transcendental subject matter for material name, fame, or profit.
The transcendental literature must be written under the direction of a superior authority, because it is not meant for material purposes. If one tries to write under superior authority, he becomes purified. All Krishna conscious activities should be undertaken for personal purification, apana sodite, not for material gain. Význam. Nikdo by neměl psát knihy nebo pojednání o transcendentálních tématech s vidinou hmotného jména, slávy nebo zisku. Transcendentální literatura musí být sepisována pod vedením vyšší autority, protože není určena pro hmotné účely. Pokud se někdo snaží psát pod dohledem vyšší autority, očistí se. Účelem všech činností spojených s vědomím Krišny by mělo být vlastní očištění, apana šohite, a ne hmotný zisk. Om Magyana Dimandasya Sanasana Sanakam Sakshramilitam Yena Tasmai Shigurave Namah Chichitaya Manopistam Stapitam Yena Bhutaleshvam Rupakadamayam Dadati Svam Padantikam Vandeham Shio Shayuda Padkamlam Shigarum Vaishnavamsa Shri Rupam Jagajatam Saganaragnatam Vitam Tam Sajivam Sadvaitam Sagarutam Paricana Saitam Shri Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padam Saganalita Shri Vishakam Vitam Sha Hey Krishna Karuna Sindhu Dina Bandhu Jatpate Kaupesha Gopka Kanta Radha Kanta Namastate Tapta Kanchna Gaurangi Radhe Vindavanashvri Vishavani Pratetevi Pranamama Haripriya Paka Kalpa Visha Kripa Simvavisha Patnam Pavanvyo Vaishnavyo Namo Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasad Gaurabhaktavan Hare Krishna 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 Hare Ram, Ram Ram. Hare Namo Vishnu Padaya Krishna Vishnu Bhutale Srimate Bhakti Vedanta Swami Namani Namaste Saraswati Devi Gauravani Pachari Nirvishesha Srinyavadi Bhaskachari Desatani Srila Prabhupada Ki Jai. This chapter gives a description of the followers of Sri Nityananda Prabhu. Tato kapitola popisuje následovníky Šri Nityananda. Sri Nityananda Prabhu represents the original spiritual master. Nityananda Prabhu zastupuje původního duchovního mistra. It is mentioned in the 11th canto of the Bhagavatam. Je řečeno v 11. zpěvu Bhagavatam. Tasmad Gauram Pabachita Jihnashi Shriyautamam Sapsipasa Nishnatam Brahmana Pasma Upasamasram. That every person who desires real happiness Je řečeno, že každý člověk, který touží po skutečném štěstí, must seek a bona fide spiritual master musí vyhledat pravého duchovního mistra and take shelter of him by initiation. a přijmout u něho útočiště prostřednictvím zasvěcení. The qualification of a bona fide guru Kvalifikací pravého guru je, that he realized the scriptures by deliberation že realizoval písma prostřednictvím and is able přemýšlení and is able to convince others of these conclusions. a je schopen přesvědčit ostatní o těchto závěrech. Such great personalities Takové velké osobnosti, who have taken shelter of the Supreme Personality of Godhead, které přijali útočiště u nejvyšší osobnosti, leaving aside all material considerations, a zanechali všech hmotných usuzování, should be understood to be bona fide spiritual masters. by měly být považované za pravé duchovní místě. So here we have a description in this chapter of many of such great personalities who have taken shelter of the Supreme Personality of Godhead. V této kapitole budou popisy mnoha takových osob, které
které útočiště u nejvyšší osobnosti božství. Moreover, they have taken shelter of Nityananda Prabhu, who is the original spiritual master. A navíc přijali útočiště i u pána Nityanandy, který je původní duchovní mistr. That also Sri Krishna Das Kaviraj Goswami taken shelter of Lord Nityananda. A také Krishnadas Kaviraj Goswami přijal útočiště u pána Nityanandy. And he's the author of this Chaitanya Charitamrita. On je autorem Sri Chaitanya Charitamrity. He was requested by the devotees to write Chaitanya Charitamrita, all the pastimes of Lord Chaitanya in one book. Údajně ho požádali, aby se psal Sri Chaitanya Charitamritu, což je dílo, které popisuje veškeré zábavy pána Chaitanya v jedné knize. But he was already more than 90 years old. Ale už mu bylo více než 90 let v té době. And he was doubtful whether he could do that. A byl na pochybách, jestli to dokáže udělat. And one day he was praying before the deity of Madan Mohan. A jednoho dne se modlil před božstvem pána Madan Mohan. I was praying, please give me a sign. Can I do that? Should I do that? Modlil se, prosím tě, dej mi nějaké znamení, jestli to dokážu udělat, nebo jestli to mám udělat. Because I'm unqualified to do that. Protože já nejsem kvalifikovaný, abych to mohl udělat. Only if the previous acharyas and Lord Nityananda is empowering me, then I can do that. Pouze jestliže mě k tomu zmocní předchozí acharyové a pan Nityananda, tak to dokážu udělat. If the Lord acts to me, then I can do that. Jestliže pán bude jednat skrze mě, pak to můžu udělat. And while he was praying, a garland fell from the deity on his head. Když se takto modlil, tak najednou z božstva spadla jedna girlanda přímo na jeho hlavu. And he accepted this as the approval of Sri Madan Mohan. On to přijal jako schválení od Sri Madan Mohana. So, in the purpose Srila Prabhupada writes, not everyone should can read again. Not anyone can write on spiritual subject matters. Srila Prabhupada tady říká ve významu, že ne každý může psát o transcendentálních tématech. One must do that under the direction of superior authority. Osoba to musí dělat pouze pod vedením vyšší autority. And we see, if we look at Srila Prabhupada's purports, in many purports he's just paraphrasing verses of the Bhagavatam or of other scriptures. Když se budeme studovat výklady Prabhupády, tak uvidíme, že často tam v těch výkladech parafrázuje různé verše z různých částí. He does not change the principles as described by previous acharyas. It's authorized. Nemění žádné věci, zásady, které popisují acharyové. Je to autorizované. That, of course, he gives his commentaries on how to apply these principles in modern times for our benefit. Samozřejmě on to ještě doplňuje svými komentáři ohledně toho, jakým způsobem tyhle principy máme aplikovat v moderní době. But everything he writes is backed up with authority of the scriptures. Ale všechno, co on tam píše, tak je podpořeno autoritou písem. So one can only do that under superior authority. Takže tohle se dá dělat jedině pod vedením vyšší autority. So that's a principle to be careful with, very careful. Takže na tento princip se musíme dát velký pozor. So not everyone can write books on spiritual subject matters. Ne každý může psát knihy o duchovních námětech. That
because Krishnadas Kaviraj was doubtful. He was 90 years old. Kaviraj nepochybil, bylo mu už 90. 90 years old and an entire life chanting Hare Krishna. 90 let a on celý život zpíval Hare Krishna. And he was thinking, I'm not qualified. A on si říkal, já nejsem kvalifikovaný. So, and he prays for the mercy also in the beginning of Chaitanya Charitamrita. Taky na začátku Chaitanya Charitamrity se modlí o milost. Especially the mercy of Lord Nityananda. Speciálně o milost Pana Nityananda. That because Lord Nityananda is the original spiritual master. Protože Pán Nityananda je původní duchovní mistr. This Lord Balaram is the first expansion of Lord Krishna. Pán Balaram je první expanzí Pána Krishna. That and Balaram plays the role also in Krishna Lila, sometimes as spiritual master. A Balaram taky v Krishna Lile někdy hraje roli duchovního mistra. When Krishna kidnapped Rukmini, Když Krishna unesl Rukmini, then Balaram and the Yadus, they were fighting against all these envious kings and destroyed their army. tak Balaram spolu s Jadovci bojoval s těmi závislými králi a zničil jejich armády. But Rukmi, the brother of Rukmini, Ale pak tam je ještě Rukmini, to byl bratr Rukmini, who wanted to marry Rukmini to Shishupal, a tento Rukmini měl záměr vlastně provdat Rukmini za Shishupal. he made a vow, Tak on potom udělal slib. I will defeat Krishna or I'm not coming back to the city. Dal slib, buď porazím Krishnu, nebo už se nikdy nevrátím do svého města. And he indeed tried to attack Krishna. A pokusil se na Krishnu zaútočit. But every time he wanted to use his bow, Krishna with his bow, he was shooting arrows and cutting the string of his bow. A pokaždé, když se pokoušel vystřelit na Krishnu tím lukem, tak Krishna vystřelil svůj šíp a přeseknul mu tětivu toho luku. And Krishna destroyed his chariot driver and so on. A Krishna rozstřílel celého kočára i s vozatajem a všechno. Of course, Rukmini was with Krishna. Samozřejmě Rukmini byla s Krishnou. And when Krishna was on the point of killing Rukmi, A když Krishna už se připravoval zabít Rukmiho, Rukmini was pleading, please don't kill my brother. tak Rukmini ho prosila, prosím, nezabijej mého bratra. And Krishna did not kill him, but gave him a shave up. A Krishna ho tedy nezabil, ale oholil ho. He removed half of his mustache and his hair. Oholil mu půlku kníru a půlku jeho hlavy. And then Lord Balaram arrived. A pak tam přijel pán Balaram. And Lord Balaram said to Krishna, you are marrying Rukmini, this will be your brother-in-law. A Balaram říká Krishnovi, ty teď si bereš Rukmini a tohle bude tvůj, co říká? Ne. Švagr, tohle bude tvůj švagr. So how can you disfigure him in that way? Jak ho můžeš takhle zošklivit? But then he said to Rukmini, you should not be too attached to your brother. Ale pak řekl Rukmini, neměla bys být moc připoutaná k tvému bratrovi. This is the fate of the Kshatriyas. To je osud kšatriů. That sometimes they have to fight. Někdy oni musí bojovat. So he was telling her, this attachment for your brother
That's very dangerous in this world, this material attachment, it leads to suffering. Takže on mi vysvětloval, že tento připoutanost k tomu bratrovi je nebezpečná, že ta připoutanost v tomto světě vede k utrpení. So everyone has his fate and his destiny in this world by his previous karma. Každý v tomto světě má určitý osud, způsobený jeho dřívější karmou. So he was instructing her, taking the position of a spiritual master. Takže tak to dával pokyny, přijímajíc pozici duchovního mistra. But also Nityananda took that position. A také pán Nityananda přijal toto postavení. Of course, he was an avadhuta. Nobody could understand what was in his mind. Samozřejmě on byl avadhuta, nikdo nemohl pochopit, co je v jeho mysli. He was beyond the rules of this material world. On byl úplně mimo pravidla tohoto hmotného světa. He was wearing very nice jewels and bracelets and yeah, and he liked to dress very nicely. On se rád velice krásně oblékal, nosil různé zlaté ozdoby a náramky. It looked externally that he was attached to material wealth. Vnějšně to mohlo vypadat, že je připoutaný k hmotnému bohatství. Like someone gave Srila Prabhupada, well, Srila Prabhupada sometimes was wearing a ring. Srila Prabhupada někdy nosil nějaké prsteny. Some ordinary people were thinking, yeah, is there an instrument and he wears this ring? Někteří obyčejní lidé si mohli myslet, no, on je ve stavu odříkání a proč nosí ty prsteny. But they did not know that this ring was offered by one of his disciples, and out of respect and love for his disciple, he was wearing this ring. Oni nevěděli, že ten prsten on dostal od svého žáka a jako z úcty a poděkování, tak nosil ten prsten. But further in the Charitamrita, you have the story of Raghunadas Goswami. Vždy v Charitamrita byl příběh o Raghunadas Goswami. Raghunadas Goswami was the son of Zamindars, great landowners. Raghunadas byl synem Zamindarů, velkých vlastníků půdy. At that time, and that's more than 500 years ago, they were earning 200,000 rupees a month. Tehdy, před 500 lety, oni měli příjem 200 000 rupí měsíčně. Would be millions of crores today. V dnešní době by se to rovnalo milionům. They were very, very rich. Tedy velmi bohatí. After Raghunadas Goswami met Lord Chaitanya, když Raghunadas potkal pána Chaitanya, he was a young boy and he wanted to leave to be with Lord Chaitanya. Byl mladý kluk a on chtěl odejít a žít s pánem Chaitanyem. But Lord Chaitanya said, you stay home. Pán Chaitanya mu ale řekl, zůstaň doma. And you follow what your parents tell you, but externally, but internally, you think of Krishna. And the time will come that you will come to me. Tak vnějšně následuj to, co po tobě chtějí rodiče, ale vnitřně neustále myslí na Krishnu. A časem se to stane, že budeš moci být se mnou. So, but still he tried to escape home many times to join Lord Chaitanya, but anytime the guards would catch him and bring him back. Ale přesto se mnohokrát pokusil utéct z domova, aby mohl být s pánem Chaitanyou, ale pokaždé ho ty stráže chytili a přivedli zpátky.
But then one day, Nityananda in Panihati was close by. Ale jednou se stalo, že byl poblíž pan Nityananda, bylo to v Panihati. And he escaped somewhere or another to see Lord Nityananda. A on zase utekl, aby viděl pána Nityanandu. And Raghunadas Goswami was begging for his mercy. Raghunadas ho prosil o milost. And then, but Lord Nityananda said to Raghunadas Goswami, you are a thief. Ale pan Nityananda Raghunadásovi řekl, ty jsi zloděj. You are a thief because you try to get the mercy of Lord Chaitanya. You try to get the direct mercy of Lord Chaitanya. Jsi zloděj, protože se pokoušíš získat přímou milost pána Chaitanya. So that is a great lesson. Tohle je pro nás velké poučení. We cannot get the mercy of Krishna, of Lord Chaitanya, if we don't first get the mercy of Nityananda, or the spiritual master. My nemůžeme dostat milost pána Chaitanya, aniž bychom nejdříve dostali milost pána Nityanandy nebo duchovního mistra. So, and then Lord Nityananda, well, Raghunadas Goswami said, how can I compensate this offense I made? What can I do to counteract it? Potom Raghunath se zeptal, a co mohu tedy udělat, abych nějakým způsobem odčinil ten svůj přestupek, to mohu vymazat. And Lord Nityananda said, you organize a festival and distribute yogurt and chip rice to all the disciples and all those who are here. Pán Nityananda mu říkal, no, měl bys zorganizovat velký festival, kde pozveš všechny ty odané, tady jsou, a rozdáš jim jogurt a rýžové vločky. So he organized that. He went to the market and with servants of some of the servants of his father, they bought all rice and chipped rice and yogurt and so on, which was available on the market. Takže on vzal některé z těch služebníků jeho otce a na tržiště tam skoupili veškerý jogurt a vločky rýžové, další ingredience. And they prepared it in earthen pots. A připravili to do hliněných nádob. And after offering, they offered it to all the devotees. Poté, kdy to obětovali, tak to nabídli všem odaným. And it became a great festival. A byl z toho obrovský festival. And after the festival, Lord Chaitanya was pleased and he put his lotus feet on his head. Po tom festivalu pán Chaitanya byl velice potěšen a umístil své nohy na jeho hlavu. So that's the yearly Panihati festival we have of chipped rice and yogurt. Takže toto se nazývá Panihati festival rýžových vloček a jogurt. And it reminds us, and still that festival is going on. Že nám tohle to připomíná a do dneška se ten festival pořádá. Every year we have this festival in India, in Panihati, in a great style. Každý rok v Indii, v Panihati se ve velkém stylu organizuje tento festival. By that we learn that we need always to approach the Supreme Lord through the spiritual master who is representative of Lord Nityananda. Takže z toho můžeme pochopit, že vždycky musíme přistupovat k nejvyššímu pánu skrze jeho zástupce, duchovního mistra, který je zástupcem pána Nityanandy. So we must
approach Lord Chaitanya through Lord Nityananda. Musíme přistoupit k Pánu Chaitanovi skrze Pána Nityananda. And we must approach Lord Chaitanya to get entrance in Goloka Vrindavan. A abychom mohli vstoupit na Goloku Vrindavan, tak musíme právě jít skrze Chaitanya Mahaprabhu. To get entrance in Krishna Loka or Goloka Vrindavan, one must get the mercy of a resident of Vrindavan. Abychom se mohli dostat na Goloku nebo Krishna Loku, tak musíme získat milost nějakého obyvatele Vrindavanu. And who is Lord Chaitanya? A kdo je Pán Chaitanya? Shri Krishna Chaitanya Radha Krishna Nayanga is Radha and Krishna together in one. Pán Chaitanya je Radha a Krishna spojení. And he is Krishna in the mood of Srimad Radharani. A on je Krishna v náladě Šrimati Radharani. So by serving Lord Chaitanya, Tím, že sloužíme Pánu Chaitanovi, we are pleasing Srimad Radharani. tak těšíme Šrimati Radharani. And that gives us entrance in Goloka Vrindavan. A to nám umožní vstoupit na Goloku Vrindavan. Which was before impossible. Což předtím bylo nemožné. In Adi Lila, chapter 1, verse 4, it said that Lord Chaitanya offered, but was never offered before. Ve 4. verši první kapitoly Adi Lily je řečeno, že Pán Chaitanya dal to, co nikdy nikdo předtím nedal. He gave us the access to loving Krishna in the conjugal mood. Dal nám přístup k tomu, že můžeme milovat Krishnu v milostné náladě. So and by that he opened the doors to Goloka Vrindavan. A tím otevřel dveře na Goloku Vrindavan. But the key to that door, Lord Nityananda has. Ale klíč ke dveřím má Pán Nityananda. And he said, Lord Nityananda can open these doors. On řekl, Pán Nityananda ty dveře může odemknout. And they stole all the nectar in the storehouse. A oni potom ukradli veškerý nektar z toho skladu. The storehouse of love of God. Z toho skladu lásky k Bohu. So Lord Nityananda is always absorbed in these pastimes of Krishna. Takže Pán Nityananda je neustále ponořen v zábavách Krishny. When he was a young boy, Mladý chlapec, his father and those from the village where he was living became amazed. jeho otec a obyvatelé tého vesnice byli ohromeni. He was playing with all the boys of the village, and they were performing pastimes of Lord Ram. On si hrál s těmi chlapci ve vesnici a oni si hráli na zábavy Pána Rámy. And they were amazed that he was playing it like it was real for him. A oni byli ohromeni, protože oni ty zábavy hráli takovým způsobem, jako že to bylo skutečné. And it seemed he knew so many details of the pastimes which are not even in the Ramayana. A viděli, že on zná tolik detailů těch zábav, které nejsou popsané ani dokonce v Ramayaně. So it's an avaduta is always absorbed on the spiritual platform, and nobody can understand what is in his mind. On je avaduta, on je neustále absorbovaný na duchovní úrovni a nikdo nemůže pochopit, co je v jeho mysli. Is Nitya Ananda, always full of bliss. Je Nityananda, neboli plný, neustále plný vážnosti. So that's our natural position of a spirit soul, this position of Ananda, always feeling bliss. To je přirozená pozice duchovní duše, neustále cítí Anandu, vážnost.
So therefore, we hear here in this chapter all these descendants of Lord Nityananda. Proto tady v této kapitole uslyšíme popisy všech společníků Pána Nityananda. And Srila Krishna Kaviraj is saying, I mention all these names for my own purification. Das Kaviraj říká, já tady píšu všechna ta jména pro moje vlastní očištění. Just hearing these names, it purifies us, it's mystical. Jenom poslouchat ty jména je očišťující, je to mystické. We find the same thing in the 9th canto of the Srimad Bhagavatam. Věc vidíme v 9. zpěvu Srimad Bhagavatam. There the Soma and the Surya dynasties are mentioned with all these names. Tam je popis dvou dynastií Somy a Slunce, Měsíce a Slunce a všechno ta jména tam jsou vyjmenované. And there Sukadev Goswami said, and there was this king, and in the womb of his mother and her name, and then this devotee is born, and it goes on like that. Tam je prostě Šukadev Goswami popisuje, že tenhle král se narodil a potom tam ten udaný se narodil a tak dále pořád pokračuje. One can say, what's my benefit of hearing these names? Někdo může namítnout, k čemu to je poslouchat všechny tyhle jména. It's are all names of devotees in the disciplic succession. To jsou ale jména oddaných v naší žákovské posloupnosti. And it's purifying just hearing them. A je to očišťující jenom ta jména slyšet. Because they are connected with Krishna's pastimes. Protože jsou zapojeni do Krishnových zábav. Therefore, just hearing them is purifying us. Proto, když to jenom posloucháme, tak nás to očišťuje. Because that's the position of a devotee. Protože to je pozice oddané. Abhaya sattva samsudir. Sattva samsudir. He acts only for his purification, for the purification of his existence. A to samšudy, to znamená, že on jedná pouze za účelem očišťování své existence. Because in the beginning of the Bhagavatam, na začátku Bhagavatamu, there Sonaka Rishi says to Sutta Goswami, Sonaka Rishi říká Sutovi Goswami, tell us about Krishna. Řekni nám o Krishnovi. We only want to hear about topics related of Krishna and nothing else. My chceme naslouchat jenom o tématech týkající se Krishny a nic jiného. But all topics related to Krishna purify us. Ale všechna témata ve vztahu s Krishnou nás očišťují. Hearing about his creation is purifying us. Naslouchat o jeho stvoření nás očišťuje. We get great realizations from it. Získáme z toho velké realizace. We learn how to see how Krishna is in every aspect of this creation, and how Krishna is everywhere in this world. Naučíme se vidět, jak Krishna je všude v tomto světě a že je pronikající ve všem všude. So just the Bhagavad Gita also says, Kaina Manasabu Bhutya Kevalarina Yarapi. The yogi only acts for purification of his mind, intelligence, senses, and so on. A taky v 6. kapitole je popsáno, že yogi jedná pouze za účelem očišťování své mysli, inteligence. And it's mystical that even hearing about all these descendants of Nityananda and Prabhupada's purports, it's purifying our heart. Je to mystické, že když jenom nasloucháme o těchto společnících Pána Nityanandy a čteme ty Prabhupádovy výklady, to očišťuje naše srdce. Of course, many of these associates are Krishna's eternal
associates. A mnoho z těchto společníků jsou Krishnovi věčnými společníky. We know in the Chaitanya Dipika, I think, there all the names are mentioned of the devotees who participate in Lord Chaitanya's pastime. Tam Gauragana Yeah, okay. Gauragana Desha Dipika vyjmenovává všechna ta jména, všechny společníky Krishnovi zábava. That and it's mentioned what their names are in Krishna's pastimes. Je tam popsáno, jaká jsou jejich jména v Krishnovi zábava. And interesting, most devout eternal associates from Krishna's pastimes, the male became female and the female became male. That's interesting. Je to popsáno vlastně, kdo jsou v zábavách Šri Chaitany, kdo jsou v zábavách Šri Krishny, ty osoby, a zároveň je zajímavé, že většina z nich vlastně v zábavách Krishny byla jako v ženském těle a v zábavách Chaitany v mužském a obráceně. They are the same eternal associates. A jsou to ti stejní věční společníci. And those who appear and take initiation in this disciplic succession, most of them are also not ordinary persons. Většina z těch, kteří se zjeví a přijmou zasvěcení v té posloupnosti, tak taky to nejsou obyčejné osoby. It is said the demigods are waiting for taking birth in this movement. Je řečeno, že polobozi čekají na to, aby se mohli narodit v tomto hnutí. So yes, these are the glories of these descriptions of the descendants of Lord Nityananda. Takže to je sláva popisu společníků Pána Nityananda. Thank you. Any comment? Nějaké komentáře? Yes, it is also said that devotee is Yeah. Devotee attain these qualities of the demigods. Yeah. The Satma Buddhi Guna Sarva Gunastata Samasatesura Harabhakta Skupla Yes. That's in the 5th canto. Yeah. That the prayers of the residents of Chambudvip. Yasyasti Bhakti Bhagavata Kinchanas Vakunastatra Samastisra Arabhaktasya Gotomat Guna Manurati Dasati Davatobai. All the demigods and their exalted qualities, such as religion, knowledge, and renunciation, become manifest in the body of one who has developed unalloyed devotion for the Supreme Personality of God. Takže ten verš 5. stylu. Všechny polobozy a jejich značné vlastnosti, jako je zbožnost, poznání, odříkání, se projeví v těle toho, kdo rozvinul čistou oddanost nejvyšší osobnosti božství lásky. These spiritual qualities, they are present in the soul. They are there, but they are covered over. Duchovní vlastnosti jsou přítomné v duši, už tam jsou, ale jsou zakryté. And they become uncovered. Se odkryjí. So that's the wonder of performing devotional service. To je vlastně to kouzlo vykonávání oddané služby. That you don't have to endeavor separately for developing these qualities. Nemusí se nějak odděleně pokoušet ty vlastnosti rozvinout. It comes as a byproduct. Přichází to jako vedlejší produkt. That yes. That all these godly qualities. Tyto možné vlastnosti. But still a devotee wants to purify himself. Přesto oddaný se chce očišťovat. As he becomes pure, these qualities they develop.
A když se očišťuje, tak tyto vlastnosti se rozvíjí. Of course, demigods may take birth in our movement, Polobozy se mohou narodit v našem hnutí, but demigods by nature are also sakam bhaktas. a svou povahou polobozy jsou sakáma bhaktové. So very quickly they will develop these divine qualities, Velice rychle rozvinou ty božské vlastnosti, but there is all still some contamination of the mode of goodness. ale přesto tam je může být nějaké začištění kvalitou dobra. But then when these eternal associates, when they appear, Ale když se zjeví tyto větší společníci, that they don't need to develop these divine qualities. oni vůbec nemusí rozvíjet tyhle božské vlastnosti. You see, when Srila Prabhupada, 5 years old, and he was attracted, his father organized for him a Ratha Yatra with the children. Vidíte, když Prabhupádovi bylo asi 5 let, tak jeho otec zorganizoval takovou rathátu, kterou dělali s dětma. Srila Prabhupada as a toddler, regularly, nearly daily, his brother brought him to the temple of the Muliks, and they worshipped a very beautiful deity of Shishi Radha Govinda. Když Prabhupáda byl ještě batole, tak prakticky každý den ho brali do toho chrámu Muliku, kde uctívali velice nádherné božstvo Shishi Radhy a Govindy. By the mercy of Bhakti Charamites, about 20 years ago, I was in that temple. Milostí Bhakti Charamites, asi před 20 lety jsem mohl ten chrám navštívit. And I could take darshan of these deities. A mohl jsem si darshan u těchto božstev. And Srila Prabhupada, as a toddler, it is said he was gazing at the Radha Govinda's deities in these temples for hours. Je řečeno, že Srila Prabhupada, když tam chodil jako malý, tak na ty božstva se koukal celé hodiny. That's not a behavior of the usual child we have if you are 4-5 years old. They are restless like anything. To není normální chování dětí, jako když jim je 4-5 let, tak jsou velmi, velmi neposedné. So you can understand that he was very special from the beginning. Z toho můžeme pochopit, že už od začátku byl velice speciální. And when a reporter asked Srila Prabhupada, can you tell us what was the first moment you remember you became Krishna conscious? Jednou se nějaký reporter ptal Šrila Prabhupada, můžete nám říct, kdy byl první okamžik, kdy jste se stal vědomým Kršny. And Srila Prabhupada said, I cannot remember any moment in my life that I was not Krishna conscious. A Prabhupada řekl, já si nespomínám, že bych se někdy v životě nebyl vědomý Kršny. Inconceivable. To je nepochopitelné. So yeah, but whether they are eternal associates who appear or demigods, usually those who appear in families of devotees, it's not an ordinary birth. Takže ať už jsou to polobozy nebo věční společníci Kršny, ten, kdo se narodí v rodině oddaných, tak to není obyčejné zrození. Therefore our children are so special. Proto naše děti jsou tak speciální. Yeah. Good. Thank you very much. Děkuji vám moc krát. Shri Chaitanya Charitamrita ki, Srila Prabhupada ki.